poděsení. Šaglakamu. Každý den v hospodě sedí. Jsme na výletě, jedeme do Trutnova na bike hall a zpíváme si písničky. Právě stojíme v koloně, asi tady všichni umřeme. Každou servítku hnedka rozeberem. Tak si stojí stejně. Nechá si pro sebe. Sergio. To je píseň o Bazim, který každý den v hospodě seděl. V hospodě seděl. Ty vole, všichni tady umřeme, už tady stojíme asi 3 hodiny, masák nás prostě zabíjí nás už jenom tím, jak řídí. A teďka, i když tady jsme v koloně, málem naboural auto před náma a ten za náma nás málem nadrtil přímo na něj, takže už jsme mohli být dávno mrtví. Ale nám to nic neděláme, my si zpíváme. Šaglakamu. Právě když se podíváte, máme tady cedule, kam půjdeme. Doleva tu máme na policii ČR, sportovní areál doleva. A rovně jedeme na městský úřad ohlásit tuto, co se děje, ta atmosféra vlastně, je to hrůza. Mají to tady zacpaný, jak u nás, když je špička, ale oni mají špičku tady pořád. Tam projedou 3 auta, zpátky jich projede 20, no to je strašný nepoměr, musíme s tím něco udělat, takže jedeme to ohlásit a pak se stavíme v muzeu teda. Právě nám skončila druhá písnička, nic si to neděláme a teďka si zaspíváme další písničku. Šmelák, máme rádi šmeláka, vlastně snáší med jako včeličky, ani nekouše a nepíchá, protože nemá žádla. Takže právě slyšíme předehru, hraje se na kytaru a bicí do toho hrajou, taky mlátěj. Jinak vlastně tam není žádný jiný orchestr a když se podíváme doleva k tomu cihlovému domu, jdou tam 2 šťávy, jsou pěkně vymazlený, dalo by se říct přímo šukézní. Prosím, zabrat ty paní. Ano. Něco tak hezkého jsem tady ještě neviděl, dá se říct, že radši bychom měli jet. Vlastně je tu živo, jak prostě, jak nikdy živo nebylo.